Zdravím všechny, ale především ty, co se dívají na tohle videjko, moje jméno je Handys a dneska tady máme další video z modpacku Feed the Beast Infinity Evolved. No a dneska bych chtěl tak nějak jakoby pokračovat v tom, čím jsme tady začali pracovat v minulém díle, a to tady ty naše doly. Jednoduše prostě pokračovat v tom našem dolování, a pokud se nepletu, tak nám došel krumpáč a nám nezbývá nic jiného, než si ho udělat z něčeho jiného, ale nejsem si jistý, jestli to půjde z kopru. Pojďme to vyzkoušet, hele. Oh shit. Ono to fakt jde? Hele, tak to jdeme vyzkoušet, ukáž. Jak to kope tenhle blok? No, tak to je na úrovni takovýho... Pravděpodobně to bude asi na úrovni kamenního krumpáče, bych teda aspoň řekl, hele. Nejsem si vůbec jist, no každopádně já bych začal těžit, aby jsme prostě, možná to je na úrovni, hele, dřeva, a vůbec jsem to nemusel teďka dělat a zbytečně jsem si vyplejtal 3 kopry a vůbec jsem to fakt, hele, nemusel dělat. Počkej, takže tohle je fakt asi, no to jsem fakt neměl dělat, ach jo. Takže jo, je to kamenný krumpáč. No každopádně my už tady máme železo, takže ono jsme to, vlastně ten kopr vypotřebovali úplně zbytečně. No jo, no co se dá dělat, no hold jsem krypl a nemohl jsem počkat. Tak díky bohu, že máme aspoň to železo, tak teda ho půjdeme rovnou hezky vypálit. No a potom uvidíme. Ty voho, přestaň, gobline, blbá. Dobře, přestaň ty zvuky. Moc to tady na mě neskoušel, jasný. Tak, teďka jdeme vypálit. Yeah, boy. No, výborný. Tak, hele, další gobloň. Hezky. Co to je? Stoj. Kobolded nugget, what the f? To ani neznám. No dobře, nevadí. Snad to nevadí, hele, snad to nevadí. Budeme potřebovat, budu potřebovat 3, dělej, šup. Asi teďka nevíte, moment, já jenom zesílím trošku hru. Jo, vy vůbec nemůžete slyšet tu hru, tak snad už ji teďka slyšíte, já jsem to měl hodně slumený, tu hru. Každopádně my budeme potřebovat tohle, bankety bank. Tak, výborný. Asi víte pravděpodobně, co teďka zamýšlím. Já doufám, že tady někde bude voda někde jinde, protože já nechci brát odsaď asi vodu úplně nejvíc. Asi bych si vzal vodu odsaď. Moment, kde to bylo? Levitující ostrov, ukáž? Oh shit, nekecej, že mě to spavne rovnou nahoře. Co to je za cheating, what the fuck, man? No tak se podíváme někde jindy, já chci teďka do moře. Ej, boj, tak, můžeme se portnout zpátky? Jo, nemůžeme, musíme vyplavat na hladinu a pravděpodobně tady chcípnu, protože jak můžete vidět, ne, prosím. Yes. Ne, ono to nejde vochcat. Sakra. No dobře, no tak musíme doplavat až sem, no. Nešlo by to vochcat nějak takhle? Asi domov, dělej, teleport, yes, jde to ochcat, nice, super. V tom případě teda, bych udělal následující věc. Já bych tady vykopal díru. 2x2. Dal jsem vodíčku. Znova se portnul na tamto, takže levitující ostrov. A nejsem si úplně jistý, jestli jako mám brát tuhle z tu vodu, ale asi spíš ne, takže... Jdeme do této vody. Levitující ostrov, asi domov, yeah. A já nevzal tu vodu. Já jsem to ale kus debila, že jo, lidi? Tak znova půjdeme na levitující ostrov, tohle zase vezmeme někde jindy, tyhle z ty bloky, hele. Ale určitě někdy čaplem, oh shit boy. Mám to? No proto. Ještě aby ne, hele. Ještě aby ne. Asi domov, šup, rychle, yes, jsme tady. No a následně budeme potřebovat, asi víte, co dělám.
Chci si udělat portál do Twilightu, sice se do něj nedostaneme dneska, protože abychom se dostali do Twilightu, to budeme potřebovat. To bychom potřebovali fakt hodně, mít hodně velký štěstí a někde sehnat, někde čapnout diamanty, ale pochybuju, že jen tak prostě někde tady teďka najdeme diamanty. Sice jo, bylo by to super, stačil by jeden blbej diamant by stačil. Ale pochybuju o tom, že nějaký najdeme, hele. Jako upřímně o tom fakt pochybuju. Každopádně, my jsme tady teďka nasbírali kytičky, což je super, protože pokud jsem nabral, tak kytičky jsou na tohle potřeba, že naházíte jakoby takhle okolo toho. Takže nám to nedá úplně, ale snad brzy budeme na to mít, hele. Tak pojďme si něco vycraftit, sticky. Následně sticky prdneme semka, tady máme víc ironu, takže uděláme, yes, můžeme si udělat dvojtej krumpoň. Tak to beru oba. To se na mě nezlobte, ale to beru oba. Tak, tady se nám vypeklo masíčko, super čupr. No a my jdeme kutat, hele lidi, A popravdě nevím, na jaký úrovni jsou diamanty, takže půjdeme nějak asi víc dolů než normálně, takže třeba na úroveň 20. To je možná moc hluboko. Já bych možná rozjel nějaký kutání tady. Třeba prostě tady bych se snažil prokutat někam, hele. Uvidíme, jestli se někam dostaneme, pravděpodobně třeba ani ne. Kdo ví, hele, ale máme tady limestone, oh shit. Sůl? Nice. Moment, ze soli se dá něco udělat, ne? Pokud se nepletu, tak ze soli se dá něco udělat. Tady máme další sůl, tak ji čapneme. Tak to se pojďme podívat, co se dá udělat ze soli. Compressed salt block, no tak to asi nechci, kimchi to fakt nechci. Něco, butter, maslo, oh shit, hezky. Já vím, že ze soli šlo něco udělat, nevím co, ale vím, že to byl nějaký jakoby ojedinělej materiál. Prostě, že z něj jde udělat něco hodně dobrýho, nevím co. Pravděpodobně to najdete někde v jednom z starších dílů, takže se na to klidně podívejte, budu moc rád, když se podíváte na nějaký moje starší videa z téhle série. Mimochodem, plánuju i další série, říkám to v každém díle, ale ještě nejsem rozhodnutý, co chci udělat, jestli budu točit buď minihry, nebo jestli budu točit třeba nějaký další modpack. Minihry asi ne, prostě, já nevím, mě minihry moc nebaví, teda co se mi tak jako v poslední době hrával, tak prostě žádná z nich mě nechytla. Takže vůbec nevím, hele, vůbec nevím. Ale tahle série bude určitě pokračovat, každopádně s touhle sérií rozhodně nekončíme to ani za hovno. To jakože fakt ne. Moment, to mi neříkejte, že tady budeme mít. Nebudeme. Že ne? Ne. Tráva, yes. Děkuju bohu. Oh shit. Tin. Nice, no tak to bereme. Tin se nevidí jen tak, hele. Takt. Bang, dej mi ho. Jedeme dál. Snad najdeme nějakou jeskyni. To by bylo asi úplně nejlepší, kdybychom prostě našli nějakou jeskyni. Jo. Pojďme zkusit jiný směr, jestli něco najdeme nebo ne. Jako bylo by super, kdybychom něco našli, protože prostě já chci diamanty. A co si tak pamatuju, tak diamanty byly vždycky v nějaký jeskyni. Takhle jakoby na týhle nižší úrovni. Nevím, jestli na 40, možná na nižší, tak třeba půjdeme o dva bloky níž, ale. Ale myslím si, že na nějaký z takovýhle prostě podobný úrovni byly normálně jeskyně s diamantama. Prostě plný jeskyně diamantů a různých dalších materiálů. No snad něco najdeme, ale do té doby se mě asi zdrtí krumpáč, no. Oh shit. Tak aspoň potom budeme moct hospodařit trošku s tím železem. Teda železem, cobblestonem. Protože máme toho docela hodně, abych pravdu řekl. A teďka se vlastně nějak nedostanu nahoru, pokud si nevyrobím cestičku. No snad na to budeme, co to jmenuji za hovna, prej, snad na to budu mít materiál. Podívejte si, kolik máme materiálu, já mám už přes 300 taky, 400 cobblestone, aj, brácho, to je špatné,
No nevadí no, nevadí. Snad to nebude ani do budoucna nějak extrémně vadit. Ale já už bych se... Cože? Já už točím 10 minut. Kámo, mně se to zdá, jako kdybychom točili třeba prostě 4-5 minut maximálně. Tak ten čas hodně pěkně utíká. Počká, slyším lávu? Moment, jestli slyším lávu, tak si dám do ruky kobl, kdyby náhodou se rozhodla na mě vytýct. Já tady prostě někde slyším lávu, lidi. Ono je přímo nade mnou, ne? Kámo, ono je přímo nade mnou ta láva, že jo? Oh shit, jelorit. Nice, to jsme hodně dlouho nenašli. Ne, krumpáč. Dobrý, ještě, že máme ten druhý. Teďka bych se fakt strašně nerad vracel zpátky. Kámo, já vám říkám, že tady prostě je jeskyně. Jajce. Oh, shit, brother. Rychle, vodu. Oh shit, nice, máme jeskyňu. Yeah, boy. Konečně nějaká jeskyníka. V tom případě se napapkáme. A půjdeme ji hezky prozkoumat. Bank. Tady máme Certus Quartz Ore. Oh shit, máme toho tady víc. Nice, hodně pěkný, hodně pěkný. Tak. A tak. Super. Nevím, jestli je něco tam nebo ne. Asi to... Oh shit. Tak to bereme. Z toho, pokud se nepletu, tak padají mi materiály. A to prostě chcete, lidi. To prostě chcete, hele. Nejsem si jistý, jestli v tomhle tom díle najdeme diamanty. Pravděpodobně ne, ale bylo by to... Při nejmenším hustý. No a tohle z toho. Já, ne. Já to nemám jak vzít. Cože? Cože? Granit do řitě, andezit do řitě, flint do řitě. Hlína do řitě. No a teďka tady už není láva, která by to zcucla, že jo? Tak čau. Bank? Můžu to... Yes, já to můžu... Nice, tak tohle to je super. Můžu to vytěžit? Yeah, boy, můžu, super. Děláš si srandu, že jsem si... Ach jo. Nevadí, no nevadí, mohl jsem si sem vzít batůžek, to mě nenapadlo, hele. Fakt jsem si sem mohl vzít batoh, co to je? Yes, železo, super. Železo potřebujeme jako sůl. A já ho nemůžu nikam vzít, že jo, protože mám plný inventář, fakr. Čeho se zbavíme? 6 kůřat. To je asi jako i trošku nepodstatný, ne? Jo, 6 kůřat obětujeme. 6 kůřat si myslím, že je takový... To je úplný prdík, hele. To je úplný prdík. Moment, já to nemůžu zobrat. Tak vyhodíme, co vyhodíme, co vyhodíme? Gravel a granit pojebaný. OK, nice, máme to všechno vyřešený asi. Mám prostor na... Yes, mám prostor na uhlí, super. No ale objevili jsme teda pěkně velkou jeskyni, to tady určitě všechno vyrabujeme, hele. No při nejmenším by bylo teda super zajít někam jakoby na povrch, prostě na pevninu. A vyzbírat si, nebo ne vyzbírat si, prostě dojít si pro batůžek. Protože my nemáme batůžek a potřebujeme ho tady jak něco. Myslíte, že budu moct udělat tohle, to? Waypoints. Bčko. Ahoj, prdelko. Takže snad, když teďka dám tohle sto, neboli ahoj, prdelko, tak mě to portne... Yes, portne mě to sem. Což znamená, že to je výborný, protože my se můžeme teďka portnout do... Asi domov? Kde je tma? Co? On vylezl? Nebo je to nový gobloň? Co to je za zvuk? Jo, to je tenhle goblin, ok. Dobře. To není monstrum. Hej, gobline. Ty pa blbe, pojď sem. Žiši, to je blbec. No tak. Já chci spát. Tak já tě zabiju, no.
Hajzle blbá. Ty vole, co je, co je? Co to je? Co to je? Rychle, pryč. Teď se mi to navíc seklo. Jest, dobrý, už nic. Počkej, potřebujeme batůžek, jeden, minimálně jeden potřebujeme. Nebo mám materiál na vykraftění, prosím. Kamo, já se tady radši zabedním. Mám materiál na vykraftění, prosím. Jo, hele, sem mimochodem můžeme nalézat všechny tyhle ty sračky. Což je super, že jo? Takže teďka teoreticky nepotřebujeme vůbec nic a jediné, co potřebujeme, je se tam teleportovat. Kamo, co to je za obludu? WTF? Nevím, no, ale jsme zpátky, což je super. Takže abych se šel vyspát. Výborný, jdeme se vyspinkat. Tohle se bude asi trošku delší díl, protože mám totálně chuť prostě točit dál a dál. To kuře, jo, dobře. Dobře. Yes, mám ho. Super. No, já nevím, jestli mám jít jakoby níž, anebo prostě zůstat v téhle oblasti a prostě tady všechno vyzbírat. To je moje aktuální otázka, co bych měl jakoby spíš udělat asi. Dořičky! Myslíte, že mám šanci vylíst tady nahoru na tenhle blok? Blbá. Pojebana. Nevadí. Proč mě to bere až... Yes, výborný. Jsme tady, teď jsem se musel zamyslet, sora. Co je, ono to bolí. Ona ta věc bolí. Haha, mám ji všechno. OK. Tady máme železo. Železo se bude hodit vždycky. Takže to prostě musíme brát bez ohledu na cokoliv jinýho. Prostě železo musíme vybrat vždycky všecičko. Tak máme něco zajímavého tady nahoře. Pojďme se podívat, vidím tam železo, takže sem prostě musíme jít. Vidím tady železo, vidím tady kopr, vidím tady všechno možný. Yeah. Co to je? To je úl prostě. No. Asi, hele, amber. Asi úplně nemusíme řešit momentálně nějaký úly. A spíš bychom měli prostě tohle všechno vytěžit, hele. Takže tady to čapneme hezky. Bank. Marble. Marble je moc pěkný blok, hele. Když nevím, jak přemýšlím, možná by se potom hodil, teď ne. Ale potom by se hodil screenshot na miniaturu. Nějaký tady z jeskyní, hele. Podle mě by to nebylo vůbec špatný. No a... Hele. Jo, já myslel, že to je diamant. Tak nic, no. Tak nic, moje sny byly zničeny. Děkuju. Děkuju moc krát, že moje sny byly sakramensky zničeny. Ha! Fuck my life. No dobře, snad to nějak nevadí. Každopádně... Tady to je něco nového. Ne, to není nic novýho, ale... Certus Quarcu jsme hodně dlouho neměli, myslím. Oh shit, tady je jeskyňa. Ha! Do prdele. Tam nejdu. Já chci být jenom tady nahoře. Hej, slyšíš mě, já chci být jenom tady nahoře. Tak mě nech žít. Nech mě žít, prosím tě, bože. No ale tak diamanty jsme nenašli. Bohužel. Takže to je možná asi jako největší smůla tohle z toho videjka, ale aspoň jsme našli jeskyni, kterou jsme prostě hledali a v téhle jeskyni určitě budou někde diamanty. V nějakém zákoutí určitě budou. No každopádně pojďme si udělat miniaturu. Tak, tohle to si myslím, že je pěkná miniatura. No ovšem, tím tady naše videjko ještě nekončí, dámy a páni. My se ještě podíváme tady. Parkour mají tady! Tady nevím jak se jmenuje příjmením, sorry, nějaký provozník, fakt nevím, hele. Tak, bank. No tak, ještě tohle. Děkuju bohu. Další iron, nice. Tak, máme tady něco? Tady nic, tady holé hovno. A tohle, co se bojím přeskakovat, tak to... Nechci riskovat, říkám. Jsem debil.
Asi jo, no. Asi to tak už bude, lidi. Já jsem debil. Navíc se slyším zomboně. Což nezvěstí nic dobrýho, že tady slyším zomboně. Tak ho zabijeme. WTF, proč z něj vypadala sakra brambora? WTF, proč? No dobře, nevadí. My jdeme nahoru. Asi domov. Ten hajzl už tady není. Nice. Což znamená, že my si tady tohle můžeme vytěžit. Se to vezmu krumpáčem, protože nechci si plejtovat tam ten pěkný. Tak nažereme se stejka. A teďka sem naházíme všechno, co jsme nazbírali, ale úplně všechno, co jsme nazbírali, sem naházíme. To je nějaký charged Certus Quartz, oh shit boy. No dobře, nevadí. To by asi mohlo být všechno pro tohle z toho videjko, takže já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář, odběr, sdílet tohle z toho videjko, vy se mějte zatím krásně. V dalším díle snad pokročíme, najdeme diamanty a podíváme se třeba do Twilightu, nebo můžeme začít nějaký jiný mod. Těch modů je přece jenom tady asi nějak 120 nebo tak nějak, takže jako modů je docela dost. No každopádně, vy se mějte krásně a zatím, čahoj.